Tak, já vás zase zdravím. Dneska budeme vařit. Já se moc omlouvám, protože jsem teď nachlazená jako prase. Ale prostě kluky jsem poslala na nákup a budeme si vařit patizonovou polivku. Aspoň něco. Takže se omlouvám za to, že já fakt musím smrkat. A doufám, že mě budete slyšet a rozumět, jo? Takže, nakrájela jsem si takhle mrkev. Začala jsem krájet už ten patizon. Ten se nakrájí takhle na kostičky. Na větší kousky. Můžete i s tou slupkou. A budeme mít patizonovou polívku a la hrachovou snad. Uvidíme, co z toho vznikne. Hele, pořád chcete něco zdravýho, tak si uděláme oblíbený zapomenutý patizon. Měla jsem tady teď týden a půl tu moji milou švagrovou, ale ona zrovna včera odjela. A mně se to takhle dneska vysralo, jo. No, nemůžu moc mluvit, ale to je jedno. Já u toho moc mluvit nebudu, protože musíte stejně vidět, co dělám, jo? Hele, dva stroužky česneku nakrájím, teda nastrouhám. Takže základ, jeden malý patizon, mrkev, dva stroužky česneku a protože česnek je zdravý, tak ho tam dáme dva stroužky. Podlejeme to vodou. Já si tam takhle naliju tu vodu. Tak. Hele, promíchám ten patizon s tou mrkví. Přijde tam asi jedna velká mrkev. Já jsem dala dvě malý. Jeden patizon a česnek. Takže takhle to bude vypadat. Hele, teď tam dáme. Já mám drcený kmín, nebo mletý kmín, takže tam dám 1,5 žličky drceného kmínu a nové koření. Mleté dám asi takhle, jo, půl žličky, abyste to viděli, takhle, aby to nebylo zase tak moc silný. Tak, kuchyň už mám uklizenou, takže můžu začít znovu vařit. Jestli jste se dívali na minulý video, tak jste tam viděli, jakou jsem měla pohromu v kuchyni, že jo, že mě spadl ten papiňák. No, ale já dobrý, no, přežili jsme to. No, nevěděla jsem, jestli se mám smát nebo brečet, no. A když se to sere, tak se to sere už všechno, že jo. Tak, moji milí, takhle to máme nachystaný. Prdneme to na plotňu. Doufám, že nevybuchnem. Ne, snad by se to nemělo nic stát. A hele, takhle to budeme vařit, jo. Máme tam teda dva stroužky česneku, jeden malý patizon a dvě malinkatý mrkve. Tak, necháme to takhle vařit. Dělá se to, hele, je to obdobný způsob, jako když děláte dýňovou polívku, že jo? Takže jo. Takže necháme to vařit a potom se vám zase ozvu, jo? Takže za chvilku. Ahoj. Tak, miláčkové, uvařila se nám čmajda. Takže to teď rozmixujeme. Všechno. Thank you.
mě ten mixer. Tak. Máme rozmixováno. A až kluci přijdou, donesou mě smetanu a zakysanou smetanu, tak nevím, kterou tam dám. Ale je to úplně takhle, podívejte, polívka. Ono by se tam ani snad nemuselo nic dávat, ale radši jenom tak pro zimnění chutí. Tak, abyste to viděli, taková z toho vznikne čvaja. Dáváme si na to, to znáte v Čechách taky, takovýhle ty kuličky, jo? Tak. Takže až přijdou kluci, tak tam ještě dám asi 2 žličky smetany a bude to hotovo. A takhle to vypadá na talíři. Takže si nechte chutnat. Jsou tam 2 žličky smetany, jinak opravdu nic, nepotřebuje to. Kdo chce sůl, nebo to můžete si tam dát sůl. To nový koření to tomu udělalo takovou dobrou chuť, ten kmín taky. Takže to chutná tak skoro jako hrachovka. Tak jo, nechte si čvachtat, papa.